sobotu 3. října se na Masarykově náměstí v Uherském Hradišti uskuteční druhý ročník gastrofestivalu chutí a vůní slovácké kuchyně. Ten navazuje na veleúspěšné kuchařky tradičních pokrmů, které vydal region Slovácko společně s etnografy Slováckého muzea. Návštěvníci se opět můžou těšit na tradiční slovácké speciality, jako jsou bálešev, dolečky, bramborové patenty, bramborový pejt, prejt, domácí zabíjačka, klobásky, takže velmi chutné recepty. Slovácké dobroty se budou vařit přímo na náměstí, takže centrum Uherského Hradiště bude opravdu plné chutí a vůní. V 10 hodin se v rámci gastrofestivalu představí také nový pořad TVS Špetka Slovácka o vaření tradičních receptů podle dvou úspěšných kuchařek. Těšit se můžete i na bohatý hudební program, ve kterém se představí třeba bálešáci, šimbolica nebo danajky. Doprovodné programy budou probíhat i na Mariánském náměstí, kde budou selské trhy, a ve Slováckém muzeu, kde bude probíhat pořad o vaření. Bude se vařit z kořenové zeleniny, převážně z mrkve. Tak pokud máte chuť na něco tradičního, určitě si Slovácký festival chutí a vůní nenechte v sobotu 3. října utéct. Sobota 26. septembra bola zprvu škaredá, upršaná, ale benefičný festival pre psí útulok Skalica sa napriek tomu vo Františkánskej záhrade uskutočnil. Prišlo ho podporiť podľa organizátorov takmer 3000 návštevníkov. Ľudia prišli a mám taký pocit, že už to začínajú tak vnímať ako takú súčasť Skalice, že sa táto akcia vlastne tu uskutočňuje už každým rokom. Bol to festival a tak sa na pódiu vystriedalo viacero účinkujúcich. Snažili sme sa to robiť trošku také multižánrové, aby si vlastne každá veková kategória došla na svoje. Mali sme tu kopu zvučných a zaujímavých mien, si myslím, zo slovenského showbiznisu. Hlavným cieľom benefičného podujatia bolo vyzbieranie finančných prostriedkov pre útulok. Po odrátaní nákladov, vlastne, ktoré boli ešte súčasťou tohto festivalu, pre útulok je 2212,30 eur. Financie budú použité pre zlepšenie života obyvateľov útulku, z ktorých niektorí sa festivalu zúčastnili. Súčasť programu bola aj tradičná prehliadka psíkov z útulku. Adela to opäť tak pekne opisovala každého, jak sa vlastne do útulku dostal a celú takú jeho históriu útulkovú. Takže to je také vždycky milé, si myslím, a že ľudia to majú radi. Ja dúfam, že vlastne táto akcia dostáva aj celý útulok ešte viacej do povedomia a celá táto problematika, že je trošku viacej taká medializovaná. Medializáciu podporuje aj kalendár na rok 2016, ktorý si mohli účastníci zakúpiť a podporiť tak útulok. Kalendár bol na podujatí uvedený do života. Som rada aj za kalendár, ktorý sa nám podaril vytvoriť na rok 2016, ktorý podporili zaujímavé mená, taktiež Eva Máziková, Nela Pocisková, Roman Volák, Adela Banášová. Táto akcia nás veľmi baví a máme z toho radosť, keď môžeme vlastne takto pomôcť. Historii města od pravěku skoro až po současnost provede návštěvníky výstava k 740. výročí první písemné zmínky o Uherském ostrohu. Vidět ji můžete ve zdejší zámecké galerii. Podařilo se na ní zhromáždit unikátní soubor dokumentů i artefaktů. Jsou tam krásné archeologické nálezy už od období střední doby kamenné a přes středověké listiny a novověké řemeslné nástroje a další dokumenty se můžeme dostat až k průmyslové výrobě. Předměty na výstavě pocházejí od mnoha institucí, například z Uherskohradišťského okresního archivu, z Muzea slováckého, Masarykova nebo židovského. Některá poskytla zdejší farnost a jiné dodali sami obyvatelé města. Část listin není k vidění v originále, včetně té, která dokumentuje stáří města. Je zajímavé, že ta listina se vlastně vůbec nedochovala v originále. Oni si ji už vlastně v 15. století její majitelé opsali do knihy a tu knihu potom, která patřila ke klášteru v klášterním hradisku, tak jeho opat potom tu knihu věnoval svému kolegovi z Maďarska. Uherský ostroh má za sebou zajímavé a často pohnuté dějiny. Lidé tu žili už od pravěku a v období středověku i novověku se jednalo o významné sídlo.
V době středověku byl významnou pevností, která v době husitských válek odolala i samotnému císaři Zikmundovi. V době barokní to bylo centrum panství, které vlastnili Lichtenštejnové, jeden z nejvýznamnějších moravských rodů. A v 19. století zde došlo ke zajímavému rozvoji průmyslu a obchodu. Unikátní výstava, která spojuje listiny, archeologické nálezy i další muzejní předměty, potrvá do 18. října. Počas uplynulého víkendu boli v akcii všetky týmy Mestského hokejového klubu Mládeže Skalica. Je za nami september a s ním prvý mesiac nového súťažného ročníka. Ako si zatiaľ vedú jednotlivé týmy? Juniori začali zle dvoma prehrami doma a to ich naštartovalo. Nasledovalo 8 zápasov, z ktorých vyhrali 7. Aktuálne sú na výbornom 3. mieste za Slovanom a Žilinou. Dorastenci začali presne naopak, 3 výhrami, kým prišla prvá prehra. Za sebou majú 8 zápasov, jednu prehru po predĺžení a zvyšok sú výhry a sú aktuálne prví. Deviataci sú v 6-členej B skupine Západného Slovenska na 4. mieste. Majú za sebou 5 zápasov, 3 vyhrali, 2 prehrali. U osmaci sú tiež 4., ale s opačnou bilanciou zápasov. Siedmaci sú tretí s bilanciou ako deviataci, 3 výhry, 2 prehry. Tabuľku šiestakov nám, ako je už zvykom a nevedno prečo, oficiálna stránka Slovenského zväzu ľadového hokeja neponúka. Tiež odohrali 5 zápasov. Prvý vyhrali, druhý remizovali a ďalšie 3 prehrali. Darí sa im zo športových hokejových tried najmenej, ale snažia sa. Celkovo môžeme zhodnotiť pôsobenie družstiev Mestského hokejového klubu Mládeže Skalica v prvom súťažnom mesiaci veľmi dobre. A veríme, že tento trend bude minimálne pokračovať. Profesor Lubor Nýdrle byl významný český etnolog, antropolog a zakladatel moderní archeologie v Česku. To, že oslavy 150. výročí jeho narození se konaly právě ve Veletinách, nebylo náhodou. Profesor Nýdrle tady pravidelně jezdil na svůj letní pobyt a psal tu i svá vědecká díla. Byl spolutvůrcem unikátní publikace Moravské Slovensko, která vznikla z velké části právě ve Veletinách. Samozřejmě Lubor Nýdrle k tomuto v regionu patří velice úzce, neboť on byl ten, který se například postaral, aby vzniklo v Uherském Brodě muzeum. Veletiny si velmi oblíbil, vůbec si oblíbil celou Moravu v době, kdy začal sbírat jako vlastně člen přípravného výboru národopisné výstavy Československa tady ty předměty pro tu velkou výstavu. Takže byl to člověk, který je úzce spjat i s obcí Veletiny, dostal dokonce, protože tady bydlel, on si tady pořídil dokonce vilku, stal se taky čestným občanem Veletin. Oslavy 150. výročí narození profesora Nýdrleho v kulturním domě provázela nejen ukázka reprodukcí jeho obrazů, ale také výstava s názvem Lubor Nýdrle ve Veletinách. Zde se návštěvníci mohli seznámit s jeho dílem. K vidění byly také dokumenty a fotografie, které mapovaly jeho dny prožité v Míkovicích. V rámci oslav zazněly také písně, které si profesor Nýdrle na Slovácku oblíbil. Nescházela však ani ukázka z filmového dokumentu, na kterém byl zachycen při procházce se svou manželkou Boženou ve Veletinách. I jeho manželku Boženu, rozenou Kramářovou, byly natočeny v létě 1943. Bylo mu tehdy skoro 78 let. Zbýval mu tedy necelý rok života. V expozici Baťova mrakodrapu se v pátek 18. září sešli představitelé politického, společenského a kulturního života i lidé, kteří se velmi citlivě starají o historická stavení. Uskutečnilo se tady vyhodnocení iniciativy Lidová stavba Zlínského kraje. Letos toto ocenění získala památková obnova domku s číslem popisným 256 ve Vizovicích. Jeho majitelka Jarmila Semeráková sice bydlí v Praze, ve Valašském městečku se ale narodila její maminka. Sama začínala učitelskou kariéru v Nedašově a Slavičíně a oceněnou chalupu zdědila před 30 lety po tetě. A i díky iniciativě už zesnulého syna Pavla i kousek po kousku opravovala. Já jsem sama se obrátila na Ministerstvo kultury, aby tu chaloupku jako zařadili do toho
památkového programu. Trvalo to asi 2 roky, než se to vyřídilo. Opravdu tu chaloupku už nikdo nemůže zbořit a já si říkám, že bych to nabídla městu Vizovice, aby tam udělali malé muzeum. Uznání se letos dostalo také majitelce Valašské chalupy pod Bludným v Kateřinicích Jaroslavě Simerské. Od roku 2008 do současnosti byly oceněné vinohradnické budy ve Veletinách, usedlosti v Komni a Zlámanci, soubor staveb zvaný Šenk v Karolince nebo fojctví v Jasené. Ocenění Zlínského kraje je v rámci České republiky ojedinělým projektem. Myslím si, že v současné době se soustředíme hodně na naše zvyky, obřady, obyčeje. Máme 2 fenomény, 2 statky zapsané na nehmotném seznamu kulturního dědictví UNESCO, Verbuň a Jízdu králů. A možná se obecně vzato trošičku zapomíná také na stavby. Ty jsou přitom velmi důležitými svědky naší minulosti. Samotná cena pro nejpříkladnější vlastníky, kteří volí náročnou cestu rekonstrukce historických stavení, přesto ví, že zbourání by bylo jednodušší a levnější, může být motivací a hybnou silou pro ostatní. Já jsem přesvědčen, že tohle ocenění je jedno z nejvyšších. Uvědomme si, že přece jenom chceme, aby lidi, kteří jsou vlastníci historických lidových staveb, se o tyhle stavby starali. Zlínský kraj jim za to umí poděkovat, a to nejenom prostřednictvím ceny Lidová stavba roku spojené s šekem v hodnotě 50 000 korun, ale také pravidelných finančních příspěvků z Fondu kultury. Veselí nad Moravou už dávno není ospalým městečkem, kam zabloudí jen turisté putující po Baťově kanále nebo po zdejších cyklostezkách. Veselské městské kulturní středisko chystá zajímavé akce pro všechny generace. Sobota byla tentokrát ve znamení mládí a adrenalinu. Na náměstí Míru se totiž objevila velká rampa, kterou navíc pokryla i vrstva sněhu. Právě na takovém terénu se pak mohli předvést snowboardisti nebo třeba odvážní lyžaři. Hlavní program teda zajistil snowboardová a ski exibice tady na překážkách za mnou, ale vedle toho měli děti možnost si zabobovat, mohli si vyzkoušet indoorboard, longboard, slackline a slednout nějakou ukázku workoutu a parkouru, takže ta nabídka byla pestrá a každý se mohl seznámit s tady takovými novými sporty. Během dne se tak na rampě střídali odvážlivci, kteří předváděli neuvěřitelné kousky. V podvečer se z jednotlivých jezdců vyselektovala asi 14 nejlepších, ve které nechyběly ani 2 ženy. Těch jezdců za celý den se tady vystřídalo asi na 40, přičemž tady bylo asi nějakých 10 zahraničních, že jste tady ukázali jezdci z Polska, z Holandska a samozřejmě ze Slovenska. Takže letos ta nabídka jezdců byla také docela bohatá. Nejvíce si ale sněhu v září užívali děti, které z přichystané dráhy před kinem neslezly ani na chviličku. Netradiční adrenalinovou akci i letos podpořilo velmi početné publikum, které si ve veselí užívalo krásný podzimní den. Už ten první ročník se jako docela setkal s kladnou odezvou, takže postupně se snažíme to rozvíjet a spíš takto k vlastní radosti a k potěšení ostatních to pořádat. Uspořádat takovou akci není vůbec jednoduchá záležitost. Jen postavit rampu a navést sníh stojí velký kus práce. Naštěstí se ale ve Veselí nad Moravou najde celá řada dobrovolníků, kteří se nebojí vzít do ruky lopatu a s přípravou pomoct. Je posledná septembrová sobota, 8 hodín ráno, 13 stupňov, prší, fúka vietor a asi 150 rybárov sa pripravuje na prvý veľký výlov rýb z už takmer vypustenej Kunovskej priehrady. Pre ryby ideálne počasie. Áno, chladná voda, deficit kyslíka je zvýšený, keby bola prehriata, samozrejme by sa pridúšali a museli by sme asi aj zastaviť výlov, keby sa to udialo, ale našťastie máme výborné počasie na toto. Priložiť ruku k dielu prišla asi 10 členov Rybárskeho zväzu v Senici. Svojpomocne a s vlastnými prostriedkami by však tak veľký výlov zrealizovať nedokázali. Prišli nám pomôcť zo školy rybárstva Ivanka pri Dunaji pri Bratislave. Sú to študenti 4. ročníka, ktorí toto majú ako prax a vlastne vykonávajú to v škole. Druhí boli z Kalické rybníčky, pán Danieli, ktorý toto robí pri výlove každoročne. A čo sa týka profesionálnych vozidiel, toto nám zabezpečilo Písečná Hodonín, ktorí majú profesionálne zariadené auta na prevoz rýb, aby bol čo najmenší úhyn.
Napriek naozaj nepríjemnému chladnému počasiu všetko išlo veľmi rýchlo. Rybári natiahli siete, ryby stiahli k hrádzi, kde už boli pripravené nádrže s vodou, váha, provizorné schody a aj hydraulické zariadenie na jednoduchšie vyťahovanie veľkých rýb na hrádzu. Kunovská priehrada ukrývala naozaj pekné kúsky. Veľké tolstolobiky, kapre, samozrejme bolo tam kvantum zubáčov a amure. Nevím, koľko tých kaprov bylo, lebo hlavne na tých som čakal, na tých veľkých kaprov, to sme tu nasadili ako atraktívnu rybu pro rybáru, hlavne teda cudzích organizácií, ktorí k nám chodia ako hostia loviť. A ze začiatku to vypadalo akosi bídne, ryby sa nehýbali, ale momentálne to je celkom pekné, sami veľké kapry. Výlov ryb prilákal na Kunovskú priehradu veľa zvedavcov. To je taká udalosť, že to nebýva každý rok. A zobrali sme aj vnúčika, ideme sa pozrieť, len to počasí nevyšlo nejako. Ja do tejto vody chodievam často chytávať, ale vidím, že toho tu veľa není. A vlastne teraz ani není vidieť, lebo majú tuto zapáskované a nevieme, čo vlastne tu všetko je. Som sklamaný dosť, pretože čakal som od toho viacej. Viacej čoho? A rýb. Nevidíte ich? Vôbec práve, že mohli by aspoň jedného kapra vidieť. Rybári hrádzu ohradili páskou najmä z bezpečnostných dôvodov. Naviac na hrádzi boli pristavené autá, ktoré ryby okamžite odvážali. Vozíme ich do ostatných vôd, ktoré nám už ostali. To sú Koválov, Jablonica, Koválovec a Brestovec, pretože v dnešnej dobe máme tri priehrady aj spolu s Kunovskou vypustené. Najviac rýb, najmä kapitálnych kaprov, odviezli do Brestovca za Myjavou, ktorý sa bude vypúšťať po Kunovskej priehrade a odtiaľ by sa mali ryby naspäť aj vrátiť. Aby zase Kunov bol určitú kondíciu, lebo keby sme tu začali nasadzať rybu ako násadovú, tak by trvalo minimálne aj 5-8 rokov, než by možno taká ryba, pokiaľ by to rybári vydržali, nechali ju tady narostnúť. Vy máte aké pocity z toho, že sa tá Kunovská vypúšťa? Ako rybár, ako hospodár? No, pocity nemám dobre, lebo konečne sa nám to podarilo trochu zatraktívniť, že už aj tých cudzí rybári si toho všimli. No a zase nám došlo toto, že zase nám to vypúšťa, takže sme nahraní. My sme chodili na ryby, takže teraz si musíme dať nejakú inú rezerváciu. Tá voda tu bude 100% chýbať, no to určite. To nebude tá atmosféra už taká. Výlov pokračoval ešte aj v nedeľu a celkom z Kunovskej priehrady vytiahli asi 7500 kg rýb. Keďže asi 4000 kg ešte vo vode zostalo, výlov bude pokračovať 1. októbrovú sobotu. Rybári dúfajú, že tam ešte niekde číha aj najväčšie lákadlo Kunovskej priehrady – trofejný sumec. Členka výtvarného združenia Sen Art Dana Motusová-Melegová prezentuje svoju umeleckú výpoveď najmä v uzavretých kolekciách. Doteraz však mali spoločného menovateľa plynúceho z konkrétneho zážitku a sprostredkovávali úvahy prameniace zo sveta prírody. V piatok 25. septembra v Dennom centre privítala divákov na vernisáži opäť uzavretým súborom diel, no teraz v podobe uceleného príbehu o smutných kráľoch. Pre autorku je tento príbeh osobnou vecou, pretože ním mapuje nešťastnú udalosť, ktorá sa stala v jej rodine. Diela sú takým vyjadrením, vystupňovaním tých pocitov, ktoré človek prežíva, a zoradené sú v poradí, v akom vznikali. To je vlastne zámer. Na obrazoch sa zo začiatku príbehu objavujú figúry kráľov. Neskôr však postavy zmiznú a na maľbách a plastikách vnímame jediný predmet. Týmto predmetom je vankúš, ktorý autorka nazvala nočným spojencom. Diela majú vzhľadom na udalosť, ktorú stvárňujú ponuré farby ako sivú, modrú či fialovú, no sem tam sa objavia ako kontrast k týmto farbám aj farby žltá a červená. Záver príbehu poukazuje na optimistickejšiu budúcnosť. Vracia sa opäť postava, červená farba je výraznejšia a pridala sa aj zelená farba ako symbol nádeje. Výstava je v spolupráci s kurátorkou usporiadaná takým trošku netradičným spôsobom. Obrazy licujú horným okrajom, čo kurátori moc nerobia, ale hlavne sú tu použité niektoré také nápady, ktoré sme mali za autorkou, že máme trebárs obrazy povesené od vrchu, od stropu až po zem a dva najväčšie obrazy sú vlastne nie povesené, ale opreté. Je na nich kráčajúca figura, takže vlastne aby figura ostala na zemi. Takže aj tým je trošku tá výstava taká zvláštna. Nie je veľa, nie je obsažná, obsahovo je tak dosť ucelená. Výstavu Príbeh smutných kráľov si môžete pozrieť v Dennom centre na Hviezdoslavovej ulici do 9. októbra.